Myslím, že na mě dneska vychází služba. Aha, měla jsem pravdu. Ještě s Elou a Gitou. Gita si určitě nařizuje budíka. Co děláš? Promiň. Šla jsem tě vzbudit. Od nás už jsou vzhůru, co u vás. Tam se ještě chrápe. Tak já jim jdu říct. Holky, stávejte. Už? Ach jo. Koho já vlastně dneska mám? Arabelu, super, super, super. My budeme jezdit bez sedla. Božinku. Mám Vektora. Je, to je napřed. Bez sedla, jo. Hezký. No, dneska nemám službu, to je super. Nate. Oni mi dali Nate'a. Bez sedla. Nate'a bez sedla, no snad to zvládnu. Mám Richmonda. Jej. Oh, bez sedla. Ach, jo. Je, mám Montyho. Jú, bez sedla. Tak co je dnes na programu? Mám Melisu? Konečně někoho jako klidnějšího. Oh, bez sedla je, no tak to je paráda. Co, já mám Juráška? Tyjo, na tom už jsem neseděla hodně dlouho. Snad si mě ještě pamatuje. Bez sedla, jo? No, to jsem zvědavá teda. Je, mám Lukáše. Bez sedla? Cože? Zephyros, na tom se jezdí, jo? No, mám službu. Super. Bez sedla? No, to snad ne. Tak holky, dneska jsem si pro vás připravila něco speciálního, to jsme tu zatím ještě nedělali, a to, že budeme jezdit bez sedla. Budete jezdit všechny najednou a kdo se bude cítit, tak si může zkusit i něco přeskočit. Já vám doprostřed dám překážku, jinak budete jezdit hezky do kolečka, aby nevznikly nějaký problémy. Tak doufám, že si rozumíme a můžete si jít pro koně, jenom si je přiveďte, nemusíte je strojit. Rovnou tady můžete nasedat. Pane Ville, myslíte, že je dobré, abych měla Vektora? Gito, pomáhala jsi mi s ním, já myslím, že je na tebe zvyklý, že by to nemuselo být špatné. Když jsem na něm seděla prvně se sedlem, nedopadlo to moc dobře a víte, jak potom dopadly ty závody. Jerry. Gito, to zvládneš, běž si pro něj. Já vím, že je divokej, ale ty jsi zkušená. Děkuji za pochvalu, ale myslím si, že je to trošku přehnané. Holky, pomůžete mi někdo na Nate'a, než nasednete? Tak pojď, Miško. Na tři, jo? Jasný. Raz, dva, tři. Hop. Sedím. Dobrý. Hodnej, Nate, hodnej. Hodný kluk. Richmonde, snad se na tebe vyškrábu. Oh, dobrý, lepší, než jsem čekala. Tak pojď, Melisa. No. Monty, já na tebe asi nevylezu. Holky, prosím. Jsem tady nějaká výpomoc. Já tě tam zkusím hodit. Raz, dva, tři. Hop! Ups. Stelo, seš moc těžká. Promiň. A nejsem moc těžká. Jsem lehčí jak ty. Možná si radši řekni panu Vilovi. Tak, raz, dva, tři. Hopla. Děkuji. Tam fakt nevylezu. Arabelo, jsi moc vysoká. Tebe snad unesu. Raz, dva, tři. Hop. Mě tam nedohodíš. No, tak je moc velká, no.
Pane Vile, pomozte nám. Ups, tak Vendy, sedíš? Jo, dobrý, děkuju moc. Teda Jurášku, já nevím, jestli se na tobě udržím takhle. A ještě po takový době. Je. Hodný. Tak, a já taky potřebuju vyhodit. Tak pojď, Elo. Raz, dva, tři. Oh, dobrý, děkuju. Tak, fajn. A pane Vile, jak to, že se na Zephyrosovi jezdí na jednou letos? On byl předtím pořád v tréninku a teďka zrovna není, tak jsem ti ho dal. On je takový temperament, ale není nějak jako nezvladatelný. No, to uvidíme. Takže bych si taky konečně sedla. Tak pojď, Lukáši. Hodnej kluk. Vektore, hodný. No tak, pojď. No, nech toho. Tak buď hodnej. Tak jo, holky, pojďte. Budete jezdit tady takhle kolem mě. A hezky s rozestupem. Ať se koně navzájem neprovokujou a neplašej. Až budete rozježděný, tak komu se bude chtít, bude se na to cítit. Samozřejmě se mě předtím ještě zeptá. Tak tady máte nachystanou překážku. No, ale to jenom opravdu pro ty, co se na to budou cítit. Kdo je dneska bez sedla poprvé? Asi nikdo, že jo, když jste plavili. Tak to je v pořádku. Takže pojďte, pojďte. To mi povídej. Ale Arabela je aspoň zlatíčko. Pojď, Meliso, pojď. Ach, nejde, trošku pomalej. Pašák Richmond je hodnej. Jurášku, klid. Vektore. Hej, no, hodný. Sklidni ho, Gito, sklidni ho. No, no se vám to říká. No tak, kluku. Hou. Jedem, jedem. Můžete si naklusat. Domčo, nepředjíždět. Kor Lukáš ten to nemá rád. To opatrně. No, no, no. Aby ses nezbláznil. Gito, co se tam pořád děje? On mě prostě nechce poslouchat. Tak už přestaň. Můžete na překážky, kdo chcete. Hezký běto. Je to výzva. Co je? Amando, Melissa neumí skákat. Těžko je oči, když tohle snad přeskočí každý kůň. Dobře, Stelo. Moc pěkně, domčo, krásný. Ah, Vektore. Přestaň. Vektore. Au. Gito, seš celá? Asi jsem na kousky. Je. A do prčic. Děžko mi zraky. Hou, pojď sem. Tak, takhle teda ne. Je naprosto nezvladatelný. Už jsem jezdila na hodně takovýchhle koních. Většina se tak nějak ochočila nebo skrotila, ale tenhle prostě
Nemá to v sobě. Respektuje, má v sobě tu divokost. Prostě už to s ním asi nepůjde. No, uvidíme, možná ho nechám na chov a pak třeba prodám. Holky, já jdu odvíst Vektora. Gita na vás dohlídne a budeme končit, jo? O, dobře. Fajn. Pojď ti pometlo. Jsem si teda dneska moc nezajezdila. Aspoň máš ale zkušenosti, Gito, to se cení. Jo, ale snad aspoň zítra na ten poslední den dostanu někoho normálního. Vždyť já nepožaduju žádnýho prostě extra klidného koně, já zvládám ty divočejší povahy, ale tohle je i na mě moc. Já tě chápu. Možná bych to s Vektorem mohla zkusit. Já ti nevím, Amando, jak by to dopadlo. Uvidíme, co s ním pan Will vymyslí.